Tak ahoj, já vás vítám u nového videa s odstupem času. Viděli jste, jak se soustruh skládal, nebo byly takové úryvky, kde se to tady skládalo. Některé ty věci tam nebyly úplně košér. třeba jak se skládalo vřeteno, tak jak jsem do toho tady klepal tu gumovou paličkou, ono to vypadá, že to jsou rány, ale ten telefon to přenáší trošku jinak. Po to teďko nejde. Teďko si vysvětlíme celkový stav toho stroje. Takže tady se utahlo ložisko, to jste viděli možná, nevím, protože, protože když člověk na tom dělá a má ruce od a od to tak samozřejmě nechce mít všechno úplně od takže nevím přesně, co tam v tom minulém videu jste viděli. Tohle to je natáčený třetí den potom. A vysvětlíme si teda, o co jde. Tady se utahlo ložisko, to přední to je jasný, to je v té předloze, to jste viděli, to kuličkový, to, co je ten axiál, to se utáhlo tak, aby se dalo volně točit vřetenem bez odporu. Pak se začala dotahovat ta matka a na videu jste viděli na hodinkách, že jsme se dostali na nějaký třeba, nevím, dvě stovky, dvě stovky, něco podobného. Jenomže tohle to, co jsem já udělal, tak pak jsem ten soustruh pustil a viděli jste, že nevím, jestli to tam je, viděli jste, že když tam bylo 500 otáček, tak ten soustruh to neutáhnul, protože to bylo moc fest. Takže jsem to povolil zase zpátky a Začal jsem postupně pomalu utahovat, protáčet tu řídel, no a dostal jsem se prostě na 500. stovek. Když bych to utáhnul víc, tak se to prostě tady ve předu hřeje. To znamená, že to bronzový ložisko bych oddělal. Říkám to záměrně pro ty z vás, kteří na to koukali a viděli to, tak ten soustruh neběžel nikdy díl než pět minut. Jo, neběžel nikdy díl než pět minut, aby se prostě nic nemohlo prostě opotřebit nebo zničit. Teď je to ve stavu, kdy to běží na 500 otáček, pořád, nehřeje se tohleto, to bronzový futr předu se nehřeje, ale prostě už nevím, jaká je tam tolerance od výrobce, ale prostě při zvednutí toho vřetene samostatného nahoru, tak to má prostě pět stovek. S tím se smířím, to mi nějak nevadí. Druhý problém je to, že ty příruby a ty univerzálky všechny jsou prostě strašně okopaný a už je někdo přede mnou upravoval v tom, že když si tu univerzálku sundám, tak v ní je už přetočený ten vnitřek, který má vůli dvě desítky, ne stovky, dvě desítky má vůli. A já když teďko tam nasadím tuhle tu hlavu a povolím si ty šrouby vzadu, ty tři, který to tady vlastně utahují tu univerzálku vůči, vůči tomu a doklepu to nějakým způsobem. Tady mám udělaný takový čep na, na nebo tady mám takový čep, který byl dělaný na přesném soustruhu, takže ten, když si tam utahuju, utahuju záměrně tak, lehce dotahuju vlastně univerzálku v nule a tady tím si furt protáčím, můžeme si to ukázat, abych vám ukázal, jakým způsobem to jakoby zjišťuju. Takže já, když si tam dám, já to zkusím takhle jednou rukou povolit. Jo, a teďko, teďko lehce si to přitáhnu, lehce si to přitáhnu, a koukám na ty hodinky a protáčím to a dělám to tak, aby mi ty hodinky neskákaly, jo? takže to znamená, zase lehce přitáhnu, jo? takhle lehce přitáhnu a protáčím a koukám, aby mi ty hodinky, jako všechno se to v tom odráží, tak koukám na ty hodinky, aby se to nehejbalo, jo? to znamená, že furt takhle protáčím, teďko mi to takhle hází, tak najdu prostě místo, kde to můžu takhle protáčet a nehází to. Teďko to, teď to těžko vám budu ukazovat na videu, protože to místo, kdy já to lehce přitáhnu tou kličkou a točím s tím, aby to nehopsalo ty hodinky, tak to se hrozně blbě hledá. Když tohle to najdu, tohle to místo, tak... Lehce dotáhnu tu univerzálku, teďko to asi nebude dobře, ale to je jedno. A tím mám utažený v univerzálce něco, co je rovný. Pak povolím tyhle tři šrouby, co jsou vzadu, a snažím se to dostat tak, aby to vysvětlím. Teď pustím. jo? Teďko to běží, řeknu, řeknu, jeden a půl desítky to běží. No a já teďko, tady jsem vždycky povolil tyhle ty šrouby tři, no a doklepával jsem tu univerzálku, abych se dostal co nejblíž k nule prostě, jo? Vím, že, vím, že když dám budík na tuhle tu univerzálku tady na ten prostor, kde je ten unašeč, tak ten mi běží na nulu, jo, ten, ten mi nehází, jo. Je hrubej, takže to si můžeme ukázat třeba, já nevím, jestli to tam dokážu takhle ty hodinky teďko dostat, když to nemám nastavený na to, ale teoreticky jo, tak si to můžeme ukázat. No, počítáme s tím, že ta univerzálka je prostě někde takhle kleplá, takže, ten, takže ty hodinky jako skáčou. Takže unašeč běží jakoby po obvodu aspoň, tak běží rovně, ale univerzálka vzhledem k vyběhaným paknám a ostatním věcím, tak, tak prostě už není taková, jaká, jaká, by měla být. No, takže já ji tady vždycky povolím a snažím se jí doklepat, abych byl co nejblíž prostě k nějakému rozumnému číslu. Tenhle ten stroj je prostě starý a nikdy se mi asi nepovede ho seštilovat tak, aby, nebo se řídí to tak, aby, aby, ten stroj se neníčil. Dokážu to udělat tak, že to tady prostě bych utáhnul, aby to běželo na dvě stovky, pak bych vzal tohleto, sundal bych univerzálku, utočil bych to ještě víc a pak by mi to držely jenom ty šrouby. Tady bych to dal na nějaký, na nějaký červený Loctite třeba, doklepal bych to, utah bych to a ten červený loktaj by mi to spojil tak, že by to bylo prostě v podstatě natvrdo a pak už by ta univerzálka ale nešla rozebrat, že jo. Takže byla by to jednorázová akce a to se mi moc nelíbí. Takže já se na takovém stroji pro domácí použití spokojím s tou 1,5 desítkou a pokud bych to potřeboval dělat nějak přesně, tak si prostě podložím pakny a, a hold, budu muset počítat s tím, že ten stroj není není prostě novej, takže k tomu musím takhle přistupovat. Je prostě vyrobený v roce 1944, takže žádný návody nic a ani nevím vlastně, jaký to mělo výrobní vůle. Jo, takže tohle to by asi bylo z Fischera poslední video o vřetenu a ještě bych tady tím chtěl zkázat, jestli šikovnýho pána něco napadne lepšího, takže by to bylo dobrý třeba nějak, že bychom se o tom pobavili, ale, ale říkám, jakmile bych přitáhnul tuhle matku víc, tak se to bude tady hřát. Tady ten unašeč je vevnitř to osazení už stočený, takže to má dvě desítky vůli, takže to vlastně v podstatě drží jenom na těch šroubech a tahle ta univerzálka, co je tady a ta univerzálka, co je tamhle dole, tak ty jsou na tom taky podobně. Jo, ty prostě někdo takhle páchal už přede mnou. Bohužel. No. no takže tohle to je asi z videa na Fisheru všechno. V podstatě, v podstatě, jsem rád, že se opravilo to bronzový futro, a že z toho nebyl všude volej. No, že se vlastně vyčistila ta skříň, že to nemůže nabrat nějaký nečistoty, které to budou dál ničit. No ale v podstatě vlastně ten stroj není vyrobený s takovou přesností, aby, aby mohl běžet takhle pěkně. No. Možná, že by se celý předělal u uložení té řídele, ani nevím, jestli ta řídele je vohnutá nebo něco s ní je, to, to prostě nevím. Ale vzhledem k tomu, jak se k tomu někdo choval předtím, tak asi, asi tam nějaký zásahy byly. No ve mně ta skříně pomlácená, všechno bylo rozmlácený, obouchaný. No, takže tak. No. No, takže tohle to by bylo k Fischerovi. Myslím si, že to už tak kecám dost dlouho. Tohle to je jenom kecací, protože prostě tahle ta práce, tohle se toho vřetené, tak to je prostě víc přemýšlení než, než to a a mít tady zapnutou celý den kameru a pak se z toho vystřihávat, to už bych u toho se zbláznil. Takže jo, takže to je z dnešního videa všechno, já se s váma loučím a děkuji za sklídnutí, odebírejte s kanály, jako je Rendova opravná, Manufaktura Toko, Ampérák, Killeros, Vidlák a ještě další kanály, který... Jo, zapomněl jsem Zdenka Hotaře. Tak, ze Family. Tak to je z dnešního videa všechno. Doupravdy už teďko se s váma loučím a čau, čau.